Dobrý den, dovolte, abych vás nejčeště přivítal. Děkuji vám, že jste přišli na dnešní mimořádné zastupitelstvo, kde je na programu jediný bod. Ale ještě před tím bodem, tady máme návrh na ověřovatele zápisu. Pavel Pejchla, Zacita Václavíková. Vidím, že moc vlastně neprotestují, takže dáme o tom hlasovat. Zároveň si zkontrolujte své hlasovací zařízení. Takže jdete hlasovat. Hlasujte prosím teď. Návrh byl přijat. No ale hlasoval, čím jsi se zdržel. Jo, ne, jako vědomí, že to bylo, jo, jako tam si nalesedla poruka, až to funguje. Takže na programu je jeden bod, návrh opatření obecné povahy. A tím připomínky, teď jsou děti o tom, co hlasovat. Hlasujte prosím teď. Takže návrh je, ten bod zní, zastupitelstvo města vydalo návrh opatření obecné povahy, kterým stanovuje místní koeficient u daně z nemovitých věcí pro vymozené nemovité věci. Přílohu číslo k originálnímu 1, originálu usnesení. Do přílohu se všichni opakovaně dostali s tím, že tedy jedná se o stejné části, které byly dosud obecně závazné vyhlášce místní koeficient 5. Došlo však k novelizaci zákonu o dani z nemovitých věcí, která rozhoduje, že v případě, že jsou takto vymezené věci katastrálně, nejedná se o ucelenou městskou část, což není ani možné, myslím po novu, jako, nebo existuje nové sekretní věcí, ani o kompletní katastrální úřadu, tak to nelze nově ve vyhlášce, ale musí to být opatření obecné povahy. To opatření obecné povahy se od vyhlášky liší tím, že se může kterýkoliv dotyčný, který se týká, může podat námitku, bude to věšeno do 45 dnů, vyhláška může podat námitku a rozhodovat bude zastupitelstvo města tím, že prostě ty námitky buď to schválí nebo zamítne a pak bude vydávat opatření obecné povahy jako už to samotné. Zde se jedná pouze o návrh. Kam jestli někdo k tomu má? Prosím. Já jsem se chtěl jenom zeptat, podle jakého klíče se určovalo, který ty objekty to budou mít a který to nebudou mít? Protože tam je půlka třeba Krastavských, to tam není zahrnuto. No, já jsem si to vědom, ale... Tam jsou jiné úplné objekty. Jestli můžu. Je to úplně stejně, jako to bylo dosud v té vyhlášce, kdyby tam nedošlo k té změně v zákoně, tak by to v té vyhlášce takhle zůstalo. Nechtěli jsme do toho sahat z toho důvodu, aby jako jsme obhájili při případných námitkách, že to tak je, že tam vlastně nedochází ke změně. S tím, že minule jsme o tom nějak rozhodovali, ve smyslu, že jsme rozhodli tam, kde hlavně o těch průmyslových zónách, tam, kde to opravdu dosahuje toho stupně, to je jako prostě, že to zatížení je vyšší a tam, kde to nedosahuje. Pokud by někdo dospěl k názoru, aby to bylo i u nějakých dalších, tak navrhuju, abychom to vydali v opatření obecné povahy příští rok. Do té doby to zůstane na té trojice? Do té doby to také zůstane, jedná se o jeden rok, ale tam jsou takové časové lhůty, že se ani nemůžeme dovolit jako v tuto chvíli dělat nějaké změny. A oni to jsou objekty dosáhli, celkem těch peněz. Já věřím, ale opravdu to navrhuju, že by jako, pokud bychom chtěli dát nějakou revizi, nechat to na příští rok. Uvidí, jak dopadne tohle toho vůbec celý. Protože třeba jenom, že ten Elitex ani není kompletní, tam zahrnutý, tam za tou vodou je i Veko, který teda zatěžuje Krastavu taky dopravou. A to tam zahrnutý není. O to, a je to vlastně součástí toho areálu. Takže... My jsme tedy, když to opakuju, tak jak jsme to měli, s tím, že případné úpravy bychom dodělali příští rok, jestli co, musíme tam se vlastně. K tomu, že jenom faktickou,
Ono nejsou ve trojce, oni jsou de facto ve 4,5, oni tam mají ten 1,5 ještě násobek. No nemají, potom si pak budou se že to není jako trojka. To mě teče, jako jo. No, tak jo. Další dotaz nevidím. Dejte hlasovat, prosím. Hlasujte, prosím, teď. Tak, já prosím vás, já bych chtěl poznamenat, omlouvám se za zmatky s tím duplým zastupitelstvem, ale zůstane to zastupitelstvo toho normální 22. dubna, jak bylo. My jsme to původně chtěli, jakože by 29. jsme mohli rozhodovat a vydal to znamení, ale nemůžeme, protože nejvyšší správní soud rozhodl v nějakém případě, že se počátek jako vyvěšení, co je napsané v zákoně, počítá až po 15 dnech, což má jakoby, že jsem to jako ze zákona jako doručí. Takže to nestíháme. Na druhou stranu nechtěl jsem nechat na to Černový zastupitelstvo, protože až po 15 dnech vyvěšení po tom zastupitelstvu je to vydání účinný. A ministerstva se neshodnou na tom, jestli se to může zasat už účinný nebo ještě neúčinný. A já si nechci spolíhat nebo nechci riskovat případně soud, který by rozhodl o tom, že to nemůže být podáno jako neúčinné. Takže proto bude zastupitelstvo mimořádné a budu moc rád, když na to přijdete 20. května. Jestli do té doby přijdou nějaké námitky, tak obratem, jak je dostaneme, tak je budu přeposílat a my se na to budeme snažit vypracovat nějaké stanovisko. Takže děkuji vám za dnešní zastupitelstvo a na shledanou.